Čau lidi, já vás vítám u druhého dílu na našem serveru Monstercraft a budeme točit se s Dominikem 9 a třetí díl už by tu měl, ne, pátý, nevíme, hrát i CCO jménem, nebo nějaký jiný, on má 2 a taky tu může hrát Knight nebo Brandon Hall. Ano, a vidíte, že už máme nějakou cestu. Děláme... Byl jsem docela dost těžit a udělal jsem pece až moc, protože chceme udělat taky projekt, jak má Krafak, akorát, že je úplně jiný, ale taky podobný. Aha. Dobře. To myslím laglo, ne? To je laglo. No a my jsme se rozhodli, že půjdeme někde trošku něco najít. A to blahu. Jo, ještě by tu mohl, teď nevím, jak se jmenuje jménem, ale on by tu taky mohl hrát. Jak se, na čem, co dělá? Blahu, to není koho myslím. Možná. Jako, jaký? Blahu. Vlázíc? No, jo, to je... No, tak mi ho řekni, jak se jmenuje. Božat, jako já fakt nevím teďka. Vojta Blahut. Blahut! No. No Adam, já už nehraju fotbal, takže co ty zeptej. Já dám potom teďka. On točí? Myslím, že on to má natočené. A netočí ten Adam? Jak? No, to je jedno, my tu nebudeme probírat, kdo tu bude hrát všechno, ale asi my spíš půjdeme hrát. Budeme potom opravdu chodit. A neuděláme čas o 10 minut, nebo 9 minut? No, tu je jeskyně. My jsme se rozhodli, jako říkám, že tady budeme opravdu chodit. Jak jsem čekal. Ale zjistili jsme tím, že Ferda udělal asi 33 pluginů, nebo 30 pluginů nějak. Takže jsme jako nadšení. To máte vlastně. Ale spíš polovina s ní nejde. Polovina s ní může jenom opečka. No. Co máme dal, ale tu je nějak hodně prasa. To je nalákat, hej, k nám domů a udělat si třeba farmu, a pak budeme muset najít mrkev. Mrkev, no. To když zasadíme, tak by nám někdy mohla. Jinak, jsem se tady napsal pan Krifak zdraví do videa. Zase zdraví? No tak my jsme to natáčeli první a ne pak jsme ho zrušili. Jo, vlastně. A v druhém, a v tom, tam jo, konečně bude. Dominiku, pojď do té jeskyně, nebo já tam půjdu a když tak se potom... Čekaj, dobrý. Já jdu na ty dýně. Dýňový koláč bude moc. Já dal bych si takové doopravíčko taky koláč. Mňam. A prosím, jestli víte nějaké recepty, tak tak mi pošlete pod video o nějakou stránku na recepty. Lidi, já to teď budu muset stopnout, tak počkejte chvilku. Takže čaute lidi, my jsme zpátky. Omlouvám se, já jsem se musel najíst, jsme fakt velký hlad, tak jsem začal stopnout. Mám pojď tady za mnou dolů, pojď Bastík. Hej, já našel spawner! Počkej, kde jsi šel? Tu máme enduše. Tak a tady je spawner. Zombie. Mám otočky lidi. Dominiku, pomoc! Hej, vy dva! Tak, už to je osvětlené, super. Jo, železo. Musíme se najít. Jablka ty tak miluji. Zdravá výživa. Seno, železo.
Já mám 3 špedle. Hej, je možné, že se dají najít XP lahve. Kolik máš? 4. Pomoc. Jinak toto je server, že se nemůže zabít, takže no, aspoň se nesejmem. Tak aspoň máme na meč už doma, až si uděláme doma. Já mám tady střes, máš 3 železo taky. Nemáte někdo torčky? Nemáš teda torčku? Torčky. Pak si uděláme určitě XP farmu. Tak to je. XP farmu. Dlouho, ještě půjdu do toho. Já nemůžu Ježiš, vyplavím. Oh. Ale asi pak nebudou vycházet naše videa jako dohromady, ale budou vycházet jenom samostatné videa. Jako ale až o prázdninách. A než bude o prázdninách, tak asi natočíme přes mobil svůj vlastní den. Jak má Krafak. A to teďka točí plno lidí. Ale docela mě to zaujalo, tak aspoň se můžete pobavit, jaké tu máme škola, učení. Já jinak volám přes tablet, čekajte, takže já si musím hodit tablet do nabíječky. A jinak Dominik ukončil. Pak nechci, aby se mi to ukončil uprostřed videa. Aha. Jak dlouho natočíme, ať se nám to zase ne to? Nevím. Se podívej. Máme hodně uhlí, takže můžu za torčky. Počkejte, takže teďka mi na chvilku neuslyšíte, já se musím zajít pro nabíječku. Takže já se za chvilku vrátím a jinak Bastík s váma bude komunikovat. Tak nebudu mít asi vpět do mikrofonu. No a jim takže. Dominik odešel tu nabíječku hledat. Já jsem zase vykopil ze svého bordelu nabíječku, tak to je 20 let. My si natěšíme uhlí, dáme ho, potom se pojďte na Dominika. A budeme pokračovat v jeskyni. Máme. Lidi asi jenom prosím vás podívat na ty, nevím co vadí, kolik máme, 7 minut a já udělám to. Tak. Torčky, z čeho si dělají torče? Z uhlí a tyček. Ale já našel trhlinu, ty jsi asi už našel, že? Myslím. Spiderman! Já to přeskočil, tu trhlinu. Spiderman. Takže lidi, už natáčíme skoro 8 minut a My to asi ukončíme. se lomeno home. Já ještě ne, já tu ještě budu. Aha, Enderman. Tak já to udělám sám, takže vlastně už na 7 minut, doufám, že tu ty hráči přijdou někdy, nám natočíme úplně co nejvíce, jako jak půjdem do endu, všechno spavujeme, uvidíme. Takže, víte, takže my asi to stopneme, nazbíráme nějaké masy v suroviny a určitě v dalším díle už se půjdeme na draka. Tím pádem budeme natáčet i s panem Kryfákem, kterého za chvilku přidáme do hovoru. A počkejte chvilku. A my tím video vypneme, takže uvidíme se, takže čau.